Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a všechny fanoušky Lokomotiv, železnice obecně. Já vás opět vítám u mého let's playe, kde se tady učím ovládat různé mašinky. V podstatě zatím teda umím jenom jednu, ale už se blížíme k první naší zakázce. My jsme si minule v podstatě dojeli tamhle dozadu. Natočnu splnit první úkol, kdy jsme dovezli k opravě nějaké vagónky, nebo vagóny, konkrétně jeden. No a pak jsme si vzali zakázku. Já tu zakázku mám tady a jenom si to nechám tady otevřené, abych věděl, že potřebujeme teďka na kolej B02. A co ještě budu potřebovat? Tady mám vysílačku a já ještě určitě budu potřebovat tu mapu světa, tady tu mapu, protože my se potřebujeme dostat konkrétně, když se podíváte, tak odtud, tady jsme teď, a potřebujeme se dostat tady na ten Harbor Town, jestli si to pamatuju dobře, podíváme se, ale pokud je to ono a správně si pamatuju, tak pojedeme tady tudy, takhle pěkně, jo, až přímo sem. Mohli bychom samozřejmě zvolit variantu jet tady ještě ze spodu, ale to je zbytečná zajíždka. Nebo tady tudy, jo. A tady jsou hory, to už by bylo hodně, i když tady nás taky čekají. No, nějaké převýšení nás teda dneska určitě, jak vidím, čeká. Ale jinak budu to brát vrchem, budu brát tu nejkratší možnou trasu. Podívám se, kde bych si mohl tu mapu odložit. No. Já ji dám zatím sem a podíváme se, jestli to byl Harbor Town. Jo, Harbor and Town, bylo to ono. Tak, tohle bych si mohl teoreticky dát sem, jestli půjde, výborně. No a asi jste si všimli, že jsem s mašinkou otočený. Udělal jsem to tak, že jsem zajel na tu točnu, mašinku jsem si otočil, to znamená, z točny jsem jel zpětným chodem a jsem tím pádem přijel krásně popředu, protože my potřebujeme ty vagónky, které teď nejsou vidět, jsou tady na té koleji B20, tak ty si potřebujeme napojit, ale pak potřebujeme tamhle dozadu. To znamená, že jsem to měl opačně a to by samozřejmě nešlo. Tak pojďme teda si to rozjet, tu naši mašinku. A musíme se přesunout tamhle na tu druhou část toho zhlaví, aby jsme si napojili vagonky, které máme tady v této naší zakázce. To znamená, tady vidíte B20 kolej a vezeme nějaké trubky, nebo co to je. Tak, tak mi to nejde odložit, tak to dám sem. Tak. Jak je to daleko ještě, no ještě můžeme přidat na chvíli. Tamhle se potřebujeme dostat, jo, tam někam před tu vyhybku, aby jsme si mohli nastavit vyhybku tady za ty cisterny, ta další kolej za těma cisternama, tam se aktuálně potřebujeme dostat. Tak a já už to hodím do výběhu. Začneme si přibrzďovat, protože tady jsem, jo jo, jsem přesně, jsem se potřeboval dostat. Tak, výborně, máme zabržděno. Já si to zase odbrzdím, ať na to nezapomenu. Určitě si dám zpětný chod, na to jsem taky schopen zapomenout. A teď si vezmeme vysílačku a jdeme si přehodit vyhybky. Takže určitě přehodím tuhle, protože já se potřebuji dostat tadyhle. Tuhle nechám a až tamhle tu vzadu potřebuji. Kdybych přehodil tuhle, tak pojedu pro ty cisterny. To já nechci. Dobře. Pojďme si to položit třeba někam sem. Tak. No a pojďme se posunout. Ano, teď jde správně a já si to jdu hnedka zhodit. To nepřejedeme a podíváme se.
Jo, takže tato, vidíte, tuhle tu já potřebuji ještě, aby jsme jeli rovně, protože to by, kdybych tuhle tu přehodil, tak jedeme sem pro ty cisterny. Ale my potřebujeme tady sem pro ty trubky, nebo co to tam máme, to znamená, že já potřebuji prohodit tuhle tu vyhybku a já ji potřebuji hodit doleva. Tak, super. A můžeme zase pokračovat. Dobře, já myslím, že můžeme jet. Můžeme trošičku víc rozjet, pak to stahnu. Ale mělo by to vyjít, vidíte, tady teď potřebujeme sem přesně na B20. Tady nám tu ukazuje i ta šipečka, že tohle je ta naše vytoužená kolej. Tak a já už budu přibržďovat. Dívám se takhle sem, tady přece nám uvidím lépe. Ještě to povolím. A dokloužeme, nedokloužeme, škoda, tak... trošku tomu pomůžem. Teďka to nechám dojet se trvačností a pak už to jenom přibrzdím. Ono, když jedete dostatečně pomalu, no, to jedu až moc pomalu. Takže ještě, to se všechno člověk naučí tou praxí. Jo. Tak teď jsem to přehnal, tak vidíte, pořád jedu opatrně, pomalu, pomalu a to dopadne, takže nakonec narazím. No, dobrý, stalo se, B02, já tenhle ten manuál můžu dát sem, protože už jsme tam, kde potřebujeme, byť teda jsem zabrzdil tím pádem trochu divoce, no, nedá se nic dělat, nepovedlo se, povede se příště. Jak říkám, všechno je to o té praxi. No a teďka si musíme jít zapojit vagónek. No a to už jsme se učili, takže já jenom potřebuju se dostat sem a já mám nejradši, když na to vidím tady z toho směru. Tak a my potřebujeme, a to už jsme zase moc, třeba sem, my potřebujeme šroubovku dát na hák, tady na ten hák. Tak, jak se to dělalo? Takhle nějak, že? Výborně. Pak potřebujeme utáhnout. Výborně. Pak musíme spojit tady ty kabely a otevřít kohouty. To je hodně důležité, protože díky tomu vlastně funguje pak hydraulika, takže to by byl problém, pokud bychom to neudělali. Tohle tady to je na zapojení mašinky do tandemu. Když jedete ve dvou mašinkách, tak vlastně můžete pak mít takzvané dálkové ovládání. To znamená, že je možné ovládat jak tu mašinku z jedné strany, tak potom z té druhé strany. Nevím, jestli se mi to podařilo nějak vysvětlit. No. Až to bude, až to přijde v praxi, tak pak uvidíte. Teďka to každopádně ještě nepotřebujeme. Tak, pojďme ještě tedy zkontrolovat všechno před jízdou. Čili tohle máme odbržděno. Tohle máme taky odbržděno. Tak, palivo. Palivo máme, no, sice neúplně plné, ale máme. Písek máme taky plno, to budeme potřebovat, pojedeme do kopce, takže budeme muset asi pískovat. No a ještě si počkáme, až se nám to nafouká, no a můžeme vyrazit. Já si vezmu zase tady tu vysílačku naši, hodím si ji někam, kam bych já si ji dal, no tady těch míst odkladání moc není. Tak, můžeme se posadit, já myslím, že teďka nebude muset řešit nic zásadního. Myslím, že už to je nafoukaný, můžeme vyrazit, takže dáme si tam klidně hnedka druhý stupeň. Ono s těma vagonkama se to bude rozjíždět pomaleji, protože máme pořádný náklad. No a je to paráda.
Tak, vezem, vezem. Já teda, co jsem si tak zkoušel, tak nejlepší je posadit se tady. Je tady nejlepší výhled, nezavazí vám tady ten motor. Tak, my bychom teď aktuálně nemuseli s vyhybkama dělat nic, protože samozřejmě teď jsme si je nastavili tak, jak potřebujeme přijet. Ale myslím, že tamhle vzadu nás čekají vyhybky. Ano, my se budeme potřebovat tlačit doleva. Doleva. Jo, čítadlo je správně. Doleva. Měla by být. A tady vidíme, že budeme mít ovo. Tady bude mít stoupání plus 0,6. Přemýšlím, jestli tady na té mapě jsou vidět nějaké výhybky. Nejsou. Prostě je to tady, takže musíme to sledovat před náma. Ale my už víme, jak vypadá ta cedulička. To je takové to Y-ko a to znamená, že tedy se blíží výhybka. Pojďme se zase postavit na chvilku. Rozhlédneme se tady. To je úplně super, že můžete chodit normálně po mašině, jo, takže tady se můžu takhle vidět a takhle se dívat. Je tady taková opravdu svoboda. No, tak a jak to vypadá? Tady výhybka ještě není a byla tam 60, takže já bych se nebál trošku přidat. Jsme na tom s teplotou. Teplota je v pohodě. Tady dokonce 80 a stoupání. No, takže opravdu nebojíme se toho, protože ajaj, musíme začít pískovat. Vidíte, tady svítilo pískování, že nám to prokluzuje. Na druhou stranu chci jet pěkně svižně, protože jakmile zastavíte někde v kopci, tak je problém. Dobrý, tak uvidíme, co bude za obloukem. Také nás čeká překvapení. Trošku to stahnu, protože přece jenom nevím, co nás tam čeká. Co to pískování. Zase nechtěl vyplýtvat veškerý písek, protože úplně nevím, co nás ještě čeká. Jinak vidíte, tady je 80, takže takoví ti profici, ti už to tady můžou valit. Byť teda do tohohle oblouku 80, no nevím, asi bych si netrouf. Tady musím hlídat ten prokluz, když se nám tady objeví, aby jsme hnedka použili písek. Kolik jsme ho využili? No, moc ne, je to dobrý. Je to dobrý. To jsem taky zvědavý, jestli bude muset potom někde ten písek doplňovat. Podívejte, jak krásně tady ty hory vedle nás. A my se budeme pořád tlačit vlastně doleva. Jo, pak budeme potřebovat... Až tady ještě není... pozor, tady bude vyhybka. Já si trošku přece jenom zpomalím. Jo, ta je tamhle vzadu asi. Ještě se znova podíváme, vidíte, my jsme teď tady, jak je ta modrá šipka a potřebujeme se spát sem doleva. Je to tak, je to tak. Takže, vysílačka. A tady, tady vidím vyhybku, akorát ještě nevidím a je doprava, vidíte, takže musíme si ji prohodit. Tak, teď už bude, jak ji potřebujeme. Jo, jo, teď už je doleva, takže můžeme zase zrychlit. Nevím, kolikátkou tam přes ty hýbky můžu. A zase nám to prokluzuje. No se to nezdá, ale jedeme do kopce. Ne, musím pískovat, nedá se.
Tak a teď by nás to mělo poslat krásně doleva, tam kam potřebujeme, tamhle bychom jeli někam jinam. Jo, super, vidíte, funguje to naprosto skvěle, naprosto úžasně. Co ten písek, můžu to už vypnout? Jo, vypadá, že jo. Teplota, teplota výborně, tak přestože už teda jsme jeli pořádný kus do kopce, tak teplota stále drží, to je dobře. Jo, a pozor, další výhybka, kam se potřebujeme, a zase doleva. Zase doleva. Dívejte na to, to je nádhera. Takovej lesík tady, parčík, zastavit a jít se tady projít by bylo ideální, ale samozřejmě my máme jiné úkoly. Tak, uvidíme, kde bude ta výhybka, já myslím, že bude někde za obloukem. Ještě ji nevidím. Tak zatím je to super s tou teplotou, protože já co jsem viděl, když se stoupá, tak většinou se to hodně ta mašinka zahřívá. Tak a já jsem říkal, že my musíme doleva, jo a vidíte, a zase je na opačnou stranu, než potřebujeme. Tak, teď jsme si ji přehodili. Paráda. Ukažte. Jasně, jasně, ano, doleva, je to tak. Tak úplná parádička. Zatím to jde. Dokonce vidím, že už nejsme ve stoupání. Co palivo? No, to bude, myslím, akorát na dojetí to palivo. Tak, 70. A vidíte, ta značka, ta bílomodrá, znamenala, že už pojedeme po rovině, takže už nás nebude čekat žádné stoupání. Tak se můžeme posadit na chvíli. No, tady opravdu špatně vidět. Posadíme se spíš tady. Pak tam máme. Ještě nevidím tak daleko. Kolik jede? 30. 80. A vypadá, že budeme zase stoupat, takže já tomu trošku přidám. Dokud nám nestoupá tady ta teplota, tak je to super, tak není problém. Ve žlutém už je to výstraha a v červeném už to hlásí, že musíme začít chladit, jinak nám mašinka odmítne poslušnost. Viděl jsem i nějaké fotky, je možné, že dokonce, když to přeženete, tak začne hořet. Takže, ne, ale teď už zase jedeme pěkně po rovině, takže paráda. A tady dokonce stovka. Ne, teda přidat, já se ještě podívám do mapy, kde nás čeká nějaký... Jo, dobrý, nás teď nečeká v podstatě žádná odbočka, pořád pojedeme rovně, takže paráda, nemusíme řešit. Takže můžeme klidně přidat, počkejte, tady s tou mapou. To je tady komplikovaný, tak tady nevidím na ten řadič. Tady dokonce 120, no dívejte na to. Počkejte, já tu mapu, já ji dám jinam. Kam já ji dám? Se stovka a dokonce to ukazuje, že budeme klesat teďka, tak já tam nebudu dávat další rychlostní stupeň, to by bylo zbytečné. Takže já bych se potřeboval do té mapy dívat, sakra práce. Já to asi budu muset udělat jinak, já si pak asi budu muset spíš tu vysílačku dávat někam jinam.
přesně blbě, jak nechceme. Třeba takhle. A tam jsem jí dal tu vodu, tyjo. A už mi spadlo samozřejmě. Tak pořád, takhle si to natočíme po směru jízdy. Pořád jedeme, pořád nás nečeká žádná výhybka nebo něco podobného. A pozor, pozor, a už se přehříváme. Jo, vidíte, 90, takže já to jdu stahnout. A aby se nám mašinka začala trochu chladit. Jo, jo, už to trochu klesá, nevím, jestli je to vidět. Jo, byli jsme tady, už to klesá. Samozřejmě já bych to mohl zhodit úplně do výběhu. Přece jenom teďka jedeme trochu z kopce, takže by to nevadilo. A vidíte, jak to krásně teďka klesá, jo? Teď, jak jsem dal výběh, tak prostě nejede motor. A tím pádem se nám mašinka pěkně ochladí. Takže v podstatě my krásně takhle využijeme toho, že jedeme z kopce. Tudíž nepotřebujeme vyloženě výkon motoru a ochladíme mašinku. 70 je v pohodě, my jedeme 50, takže OK. No, vidíte, jak to krásně slezlo ta teplota. Takže jsme si aspoň ukázali, jak to funguje. Že se opravdu mašinka umí přehřívat. No a mrknem do mapy. Tak tady možná za chvíli nás čeká nějaká. Tady jo, jak vidíte, tak tady bude nějaké rozdvojení. Tady asi budou nějaké vyhybky. Takže tam si bude muset na to dát pozor. Tak. A je to ještě daleko. Jo, super, super. No, samozřejmě, kdybych chtěl jet rychle, já nevím, z důvodu, abych splnil zakázku v časovém horizontu, tak bych samozřejmě mohl teď přidat, protože tady můžeme jít daleko větší rychlostí. A pozor, tady už vidíme tu vyhybku, takže já si rychle ještě podívám. Já se potřebuji držet vpravo tentokrát. Tentokrát vpravo. Takže uvidíme. No jinak vidíte krásné prostředí. Opravdu panáda. Až teď člověk mapu naučí a bude jezdit... No pozor, tady dokonce tunel. A já potřebuji, aha, já potřebuji do toho tunelu, tak to bylo těsný. Takže pokud bych říkal, jsem doprava. Vidíte, může se jet 70, takže úplně v pohodě, úplně v klidu. Co ty světla? Podle mě nefungují, ale krásný pohled. Jak jedeme tunelem, víme, co nás čeká za tunelem. Tady by nás neměla čekat nějaká další odbočka. Nádhera, nádhera. Kolik je 50 a rychlostník je 40, takže já to musím stáhnout. Takže tady do toho oblouku se musí 40, takže ať to stihneme. No, to bude těsný. Radši přibrzdit, ať nerad bych vykolejil, asi tak to řeknu. Jo, dobře, podařilo se. No, tady bychom pěkně letěli, kdybychom vykolejili. Počkejte, to se musíme jít podívat. Podívejte na tu nádheru. No, to je nádherné. Podívejte ty hory, dole ta řeka. No, není to úžasný? Ha, je pořádný relax. Tak, zavřel si dveře, já si říkám, že to tady nějak hlučí a já mám otevřeno pořád. Tak, co nás čeká? Zase tunel 60, já myslím, že to můžeme klidně... On to povolený má, můžeme to klidně rozjet. Zatroubíme, kdyby se náhodou v tunelu pracovalo, ať vidí, že jedeme.
Tak. A pojďme to klidně rozjet. Rychleji. No, paráda. Takže teďka pěkně do tunelu. Volně. Kolik je? 40. Tady je 50 povolená, takže můžem. Tu jo, tak to je taky hustý tady. Dívejte na to. Paráda, paráda. No a co mi dál teda, jak jedem teď? To možná stíhneme v dnešním díle i doručit, no uvidíme. Ono pak nejvíc komplikací je při tom odevzdání, to znamená najít na tu správnou kolej, takže my jsme to časově nestíhali, tak to si necháme na začátek příštího dílu. No, když se dívám, natáčím už dobrých 25 minut. Ono to tak bude, že dokončení zakázky si dáme v příštím díle. Fo, to je úplně strašidelné tady, jak vidíte, tu propast. Tak, 40, tak ho nemusíme jít brzdit. Přibrzdíme. Moc rychle, jo, teď už máme 40, už to můžu zase povolit. No. Znova ještě, to jsem nechtěl. Mrknem do té mapy, jasně, jasně. Ještě chvíličku pojedeme v klidu, bez nějaké vyhybky. Co teplota? No. Ale jo, to pořád ještě jde. Písek není potřeba, jedeme víceméně po rovině. Já ještě mrknu znova do té mapy. Jasně, jasně, no, my tady budeme muset doleva potom. Doleva, doleva a pozor, mě už se zase přehřívá mašinka, takže pojďme si to stáhnout, necháme jít chvilku odpočinout. A potřebujeme doleva a potřebujeme na kterou kolej? E81 budeme potřebovat, no. Dobře. Tak jo, já si myslím, že tady, na tom krásném místě, kde vidíme tady krásně řeku, meandry řeky a blížíme se k další vyhýbce, kde budeme tedy určovat náš další směr, tak bychom mohli dnešní video ukončit, aby jsme si napříště nechali dojezd a splnění této zakázky. No a vezmeme si samozřejmě potom další novou zakázku, kterou si rozběhneme. Oni totiž ty zakázky některé jsou potom hodně náročné, dlouhé, takže nikdy to nebude vycházet tak, že bychom měli zakázku na jeden celý díl. A já bych zase nechtěl ty díly tady o tu dělat nějaké hodinové. Takže já každopádně vám poděkuju za to, že jste zhlédli tady to video, že jste mu věnovali čas. Budu rád, když videu dáte like, protože to mi dá vědět, že se vám opravdu video líbilo. No a přivítám, jak už v poslední době je zvykem, nové odběratele. Strašně moc vám děkuju za to, že jste dali odběr na kanále a děkuji všem, kteří stále svůj odběr drží. Popřeju vám, ať se vám daří, mějte se hezky a pořádným zatroubením se s vámi loučím a příště tady zase v Dile Veli. Ahoj!